co dělá? Čau, to vidím, já jsem Tomáš, Monika. Já a to je moje druhé video. No a prostě dneska vám ukážeme, jak se tak trošku ubranit. Takže jdeme na to. A tak ho bude napavit. Ještě jednou. Potem. A zkusí to. Jo, rychle. Tak, ale já musím stoupat takhle. Na chvilku. Mamu, přestaň. A teďka se jako... Teďka se schod, potom a schod se. A more, ne takhle. Aha. Jdeme na druhý. Ona on dvala. Jdeme na druhý. A teďka si to úplně natvičíme. Takže... On to má natvičený, takže... Tady. A pojď. Jak byste chtěli další video, tak dejte odběr, like a zvonček. A ještě jeden způsob. To bude opět poslední způsob. Takže to bude... nevím. A my nám to přijdeme. Ještě máme? Máme. Takže já jsem se vám líbilo video, tak můžete tam nechat like, odběr a no ten zvoneček. Já vím, že jsem to říkala teďka asi po třetí. A u nás je škodě. A to děláme asi no, a 9. A kdybyste chtěli něco, že to vás, se vám to nelíbí nebo něco, tak, tak nám řekněte, co bychom mohli natočit. Tak víte co? Čau.